Vítám u takový bude to série Minecraft Survival. A já jsem si dal nějaký seed a prostě mi to dal nějakou vesnici. Jsou tady hodně stromů a je tady prej i ten. Jak se to jmenuje? Jsem tam viděl tady kovárnu, takže se tady podívat, co tam je v ní. Yes. Cobblestone. Za to 5 ironu a chleba. A ten, jak se tomu říká? Inksaktem. Nevím, jak se tomu teď říká. Ale když prostě zabijete ten chobotnici. Tak. Je tady to dobrý a je tady ten. Jdeme se prohlídnout. Je tady písek, no tak to není moc dobrý. Je tady... No tady hnedka je písečná. Tak lidi, tak tohle je super. Tak tohle je super. Já vám klidně pomalu do popisku dám ten, jak se to jmenuje, seed. Pokud budete chtít. Tak tohle je hustý lidi. Yes! Mě chybí jednou potky, ale celou výzbroj. Tak tohle je hustý, to jsme dobře začali. To jsme hodně dobře začali. Takže my jdeme na to. Takže co to je pro mě, zabijeme tohle. Tak. Jo, to je. Vememe i pumpkin. Dýni. Vememe i nějaký kaktus, kde se bude hodit. Nebo to vememe potom. A co tady máme dál? Já bych sem potřeboval se v nějakým baráčku ubydlit, ale asi to bude normálně v té dřevěný a ne v té písečný. Ta dřevěná je taková hezká. Aby to bylo blízko toho lesa. Kde by ten les? Tady je. Takže, že bych sem bydlel... Já budu bydlet tady, protože tady je přece jenom ten. Vždycky takové ty sliby. A mám tady i zahrádku, kde prostě můžu ten... Craftit. Na ten. Za cenínka. Takže já si tady jenom jdu pro ten. Pro crafting. A bude tohle na série, to už jsem říkal, ale když jste se ptali, kolik jedna ten jeden díl bude mít minut, tak asi 8, 9, teď nevím, protože já to nestíhám, protože zítra už máme dětský den ve škole, takže si, že se budeme, nebudeme učit, takže by tohle mohlo být dlouhý. Takže vyrobím si ty potkina. Takže my si jdeme natěžit. Jdeme natěžit dřevo. Tak to zatím je teď nabíječka. Že lidi, asi musím mít pro nabíječku. Nebo to nebude míň určitě. Než 7. Ta 8 minut. Já mám blbou nabíječku, mám vykrdlanou. Poskáču. Lidi. A co jsem udělal? Mě to jí zadělá. To zabiješ. Tak mě to nedělá problém. Máme 10 ironů, tak tohle se vydělal fakt lehce. Nevím, co tady dělal a kde se překonal. Lidi, tak já si jako budu bez nabíječky a nedám si úsporný režim, abyste něco viděli. Co to bylo, že tohle? Jo, dobrý. Už je to lepší. Doufám. Jo, už je to lepší. Takže my si naděžili nějaké to dřevo. To zde lehně. Vím, že mám hezkou postel. No, lehně se tady. A buď stíka neštěkej. Jasný? No, spěk lidně.
Ten furt mám psa, který furt štěká, no furt, a kdybyste chtěli vidět, jak se jmenuje, je to Buč. Buč, víš, to musí přijde Buč, potřebuji. Moje máma to vymyslela a vůbec nevím proč. Ale líbí se mi to jméno, Bučík. Bučíček. Co to je hustý? To je co hraje? To můj brácha zase poslouchá písničky. Takže se všechny videa smazal, protože za ně stydil, ale já tam mám úplně všechny, takže a já se za ně trošku stydím, protože nějaký jsou opravdu hrozný a nějaký jsou zase hezký, ne, skoro žádný nejsou hezký. A doufám, že tohle bude. Takže já půjdu do mýho baráčku a u tohohle videa bych to ukončil, vím, že jsem říkal, že budu mít 8 minut, ale už já za to zase zastříhám. Tak to bude zase chvilku trvat. Takže bych to ukončil rovnou tady. Takže já se s váma loučím. A čau!